Karolína Pík, místopředsedkyně vlády i věcí veřejných, předsedkyně vládního protikorupčního výboru. Dobrý večer. Dobrý večer. A dobrá zdravím Jeronýma Tejce, místopředsedu poslaneckého klubu ČSSD a stínového ministra vnitra. Dobrý večer. Hezký večer. Paní místopředsedkyně, jak si vysvětlujete, že tak dlouho trvalo české vládě, než se k něčemu rozhoupala? Tak jak říkal i pan premiér, účelem dnešní schůzky nebylo hledat viníka, ale řešení. Nicméně je pravda, že já osobně cítím, že minimálně k nedbalosti na straně některých rezortů došlo. Tou liknavostí a tím váháním, tím přehazováním se problému z jednoho rezortu na druhý. Vy mluvíte o nedbalosti, ale každý z vlády vlastně má argument, proč něco nemohl v té věci udělat. Švýcaři přitom konat mohli, Češi ne. Takže váš názor je, že je to nedbalost, nikoli tedy záměr nebo třeba systémová chyba? Hlavní chyba, která si myslím, že se stala, je, že došlo ke smíšení dvou trestních řízení. Toho, které probíhá v České republice a toho, které probíhá ve Švýcarsku. Zatímco stačilo čistě procesně se přihlásit jako poškozený k tomu trestnímu řízení ve Švýcarsku, čekalo se v České republice na výsledek českého trestního řízení. A to byla chyba. Věcně tyto dva problémy, tyto dvě řízení souvisí, procesně však nikoli. Ano, a Švýcaři do Česka posílali jeden dopis za druhým, upozorňovali, že se mohli stát podvody v privatizaci Mostecké uhelné, že Česko je zřejmě poškozené, že může mít nárok na část zabavených 12 miliard, přesto se nic nedělo. A moje otázka zní úplně natvrdo. Kryjí podle vás české úřady někoho? To rozhodně bych si nedovolila něco podobného tvrdit, ale za nedbalost to, co se stalo, považuji. Takže vidíte to zkrátka v rovině nedbalosti. Poslední vaše slovo. Ano, přesně tak. Pane místopředsedo, pokud Česko přijme roli poškozeného, přizná tím, že vinu na spackané a zřejmě podvodné privatizaci nesou i politici vlády Miloše Zemena, tedy politici vaší strany. Tak já se přiznám, že naprosto nechápu, z čeho tak vyvozujete, protože zatím ty informace, které se objevily, hovoří o tom, že docházelo při té privatizaci a při ovládnutí toho většinového podílu k praní špinavých peněz právě ze strany těch, kteří vyvedli prostředky, které patřily Mostecké uhelné, ti, kteří ji řídili a následně je použili k tomu koupi. Zatím se nedostala jediná informace o tom, že by přímo se na tom podílela vláda. Konec konců byl to pan ministr financí Mertlík, který tehdy podával v této věci podle informací, které jsem získal od tehdejší nejvyšší státní zástupkyně Marie Benešové právě jako první trestní oznámení. Takže bylo by trošku nelogické, pokud by podával trestní oznámení ve věci, kde by politici sociální demokracie a vláda jako taková činila něco nekalého. Tak pan premiér říká něco jiného. Premiér Petr Nečas dnes řekl, že se na státním zastupitelství v době, kdy ho vedla právě nynější místopředsedkyně ČSSD Marie Benešová, odehrály podivné postupy. Například v roce 2004 přikázalo státní zastupitelství policii, aby zastavilo pátrání po účetnictví Mostecké uhelné. Tolik citace premiéra Nečase. Můžete toto nějak vysvětlit? Tak já chápu docela pana premiéra, že se snaží ten obrovský skandál a problém, který tady je před námi, tedy že někdo více než rok nereagoval na výzvu švýcarské strany o přihlášení se ke trestnímu řízení, zahladit tím, že bude svádět vinu na někoho jiného. Paní nejvyšší státní zástupkyně v té době ze zákona neměla vůbec žádné kompetence, jak tuto věc zastavit. To znamená, to je první a zásadní věc. A pokud pan premiér tvrdí něco jiného, pokud tvrdí, že ona vydala pokyn, nebo že jednala tak, že dala pokyn k tomu, aby se vyšetřování zastavilo nebo odložilo, tak by to měl prokázat. To udělala přes některé jiné státní zástupce, kdo dnes ví, jak ten postup vypadal. Vy zkrátka úplně popíráte a říkáte, že to, co říká Petr Nečas, není pravda, že je to lež? Tak já myslím, že je evidentní, že se paní Marie Benešová nechovala tak, jako se chovala nejvyšší státní zástupkyně paní Vesecká, tedy že dávala pokyny třeba i neformální. To za prvé. Pane ministře, nehněvejte se. Ptal jste se jako stínový ministr vnitra ČSSD Marie Benešové na to, jak to tenkrát bylo, jestli nějakým způsobem nemusela dávat přímo pokyn, ale jestli nějakým způsobem vstoupila do toho případu. Ptal jste se na to jako stínový ministr vnitra. Ptal jsem se jí samozřejmě a ona to naprosto razantně odmítá. Druhá věc, kterou jste nakousla, tedy to, kdo za to vlastně může, to už nechme na švýcarské policii, na vyšetřování jak české, tak švýcarské policie. To je evidentní, že pokud k trestnému činu došlo, tak díky především švýcarským orgánům se to dozvíme. Na druhé straně... To je trochu smutné, není, pane místopředsedo, že se to dozvíme vlastně díky švýcarské policii, která supluje tuzemské armády?
Je to určitě smutné. Je to určitě smutné. Sociální demokracie více než 5 let není ve vládě, neovlivňuje rezorty, které s tím mají co společného. A především, jestli vláda Miloše Zemana hasila požár, který tady způsobili ti, kteří nastavili taková pravidla, která umožňovala tunelování společností díky například i zneužívání kuponové privatizace, tak to byl především pan tehdejší poslanec Nečas a současný premiér, který podporoval jako poslanec vládu Václava Klause, která tato pravidla nastavila. Já rozhodně jsem proto, ať pokud se vyšetří pochybení ze strany kohokoliv, včetně vládních představitelů tehdy za sociální demokracii, tak ať jsou potrestáni. Ale dobře, podle mého názoru a podle mých informací nic takového zatím prokázáno nebylo. Dejme slovo paní místopředsedkyni. Paní místopředsedkyně, vy máte nějaké informace o tom, co se dělo v tom roce 2004 na státním zastupitelství? Máte nějaké indicie, že by docházelo k nějakým zásahům ze strany tehdejšího státního zastupitelství do případu? Případ Mostecké uhelné společnosti se nevyšetřuje pouze v posledních 5 letech. Zahájeno bylo trestní řízení a určité indicie už orgány činné v trestním řízení měly v roce 97-98, takže už je to případ, který se tahne velmi dlouhou dobu. A já doufám, že ten současný humbuk okolo trestního řízení ve Švýcarsku bude impulzem pro dokončení této kauzy v České republice. Řekněte mi tedy, je Česká republika v tuto chvíli poškozenou stranou? Cítí se tak? Přihlásí se k tomu? Může se ještě připojit k trestnímu řízení vedenému ve Švýcarsku? Rozhodně využijeme té příležitosti, která se ještě naskýtá, připojit se v rámci civilního řízení, v rámci civilní žaloby. Je to už proces trochu komplikovanější než ten, který se nám nabízel ještě před několika týdny, nicméně možný je. A dnes jsme se na společné vládní schůzce dohodli, že k těmto krokům rozhodně vláda přistoupí. Takže mluvíte hlavně o civilním řízení. Ono víte, civilní řízení bude zřejmě delší, taky bude dražší, ale z toho, co mi říkáte, tedy jasně vyplývá, že připojení se k trestnímu řízení už možné není. Takže už nám zbývá jenom civilní proces. Bude to prostřednictvím civilní žaloby připojení se k trestnímu řízení. Podle trestního řádu Švýcarské republiky to možné je a takovýmto způsobem se také můžeme připojit. Není už to možné tím prostým prohlášením poškozeného, strany poškozené, které nám bylo nabízeno dříve. A kolik podle vás Česko tedy touto cestou z těch 12 miliard může získat? Je to otázka, která se může vyvíjet i v průběhu trestního řízení, v průběhu probíhajícího soudního procesu. Stejně tak my můžeme i naše nároky, i tu vyčíslenou škodu upravovat a budeme-li mít právo a postavení poškozeného v trestním řízení. Může to být kdekoliv od nuly až do o něch 12 miliard. Švýcarská strana mluví o výši škody 3,5 miliardy na straně České republiky. Nebylo by skutečně ale na místě zjišťovat, kdo tu chybu udělal, aby bylo jasně stanovena odpovědnost, kvůli komu vlastně Česká republika o tu částku přišla, i když asi nemůžeme mluvit o celkové části těch 12 miliard, přesto ta výše je dosti velká i tak, i kdyby to byla polovina. Zatím jsme o žádné peníze nepřišli, rozhodli jsme se, že půjdeme do trestního řízení, připojíme se, takže je vůbec otázka, do jakého cíle dojde trestní řízení ve Švýcarsku, zdali bude úspěšné švýcarské soudy a pouze v tom případě může být úspěšná také Česká republika na straně poškozeného. A přesto se vás ptám, jestli by nebylo v této situaci vhodné zjišťovat, kdo tu původní chybu udělal, kdo to zavinil. Nebudete to zjišťovat? Já jsem proto, abychom se o tom ještě bavili, o odpovědnosti za tu současnou situaci. Nicméně teď náš celkem pálí čas a musíme co nejrychleji připravit podklady pro civilní žalobu a civilní žalobu co nejrychleji podat procesně správně, tak aby už se žádné další chyby nevyskytly. Pane místopředsedo, důležité je, že když se Česko připojí k trestnímu řízení ve Švýcarsku, možná i tou civilní cestou, tím civilním připojením, tak se dostane k informacím v tamním vyšetřovacím spisu. Ono to trochu chvílemi vypadá, jako kdyby se některé úřady báli, co o kom si v tom spisu přečtou. Nestálo by za to připojit se k řízení třeba i proto, aby se české úřady dostaly k těmto informacím a třeba i o politicích, o jejich napojení právě na tuto kauzu? To nepochybně. Já se právě obávám, že ta liknavost byla dána především tím strachem z toho, co by se vlastně zjistilo, pokud by se nahlédlo do těch spisů. Myslím, že ani není důvod, aby do toho spisu nahlížela pouze švýcarská právní kancelář. Já vůbec bych se nebránil tomu, abychom si najali i kanceláře české. A možná ta snaha o neustále oddálení a řekněme snahu vůbec nevidět pod pokličku je
tím důvodem, proč se to tak protáhlo. A pokud se týká té odpovědnosti, no každý advokát se snaží především připojit se k trestnímu řízení, protože to je daleko procesně jednodušší a je to také levnější. Pokud by jakýkoliv občan České republiky byl vyzván orgánem činným v trestním řízení, ať se přihlásí ke škodě, která mu mohla být způsobena, tak by neváhal ani minutu. Nechápu skutečně, jak se mohlo stát, že tady rok se přehazuje horký brambor mezi dvěma ministerstvy a je úplně jedno, jestli za to může ministr financí nebo ministr spravedlnosti. Vláda rozhoduje ve sboru, vláda je odpovědná kolektivně. Odpovědný je premiér a pokud se páni ministři financí a spravedlnosti nevezmou za ruku a neodejdou společně z této vlády, tak by je pan premiér měl odvolat. Na druhou stranu možná ani všichni politici ČSSD, byť třeba bývalí, nebudou tak úplně rádi, co by se v tom spisu za informace objevilo. To jenom dovětek. A ještě jedna aktualita dne, paní Pík. Prezident Klaus vetoval vládní návrh zákona, který by tedy měl od příštího roku zavést trestní odpovědnost právnických osob, tedy firem. Podle prezidenta je zákon nedodělaný, špatně zpracovaný, alibistický navíc. Proč na něm vláda tedy neodvedla lepší práci? Zákon o trestní odpovědnosti právnických osob je požadavkem nejenom ze strany OECD, ale i ze strany OSN a podmínkou pro přistoupení České republiky k úmluvě o boji s korupcí. Jsem přesvědčená, že je to průlomový zákon. Chápu možná výhrady pana prezidenta. Je těžké si představit, že i právnická osoba se může dopustit trestného činu. Nicméně v situaci, kdy se ne vždycky daří dohledat skutečnou fyzickou osobu, skutečného viníka, který stojí za trestným činem a jsme v situacích, kdy se potřebujeme dosáhnout toho, aby právnické osoby společnosti mohly být vyloučeny například z veřejných zakázek, protože se dopouštějí trestných činů. To nemůžeme řešit jinak než podobným zákonem. Podobný zákon mají i v jiných zemích a já doufám, že se ten zákon, který jsme přijali, osvědčí. Pokud tady bude přehlasován ve poslanecké sněmovně, myslím, pokud bude přehlasováno veto prezidenta. Já vám děkuji oběma. Naschledanou. Dobrou noc přeji. Shledanou. Dobrou noc.